Čus Šurinka a dneska už Šurinko z dalšího stěhování smaky. Čuzi. Dneska lidi konečně půjdeme ještě do toho třetího světa, do týhletý, já nevím, já bych řekl, že to bude město budoucnosti, Pectropolis se to jmenuje, Maki nás tam krásně teďko vezme. Máš to držet. To ani nefunguje. Tak to je divný, žmaria. To je cool. Páni Maki, zkus teďko klikat. Já nevím, proč to Maki dneska nejde, ale díky to funguje, tak já nevím, trošku divný, ne? Tak počkej, já to odklikám a Maki bude teďko chvilku ovládat, když tak zase naše auto, který tentokrát teda lítá. Který nic nedělá. Ale furt ještě kecaj. Maki už konečně funguje, ten její ovladač, nějak jsme to teda neměli nastavený, ale se má to musíš teď něco ničit? Co to jako je? Já nevím. Mě by zajímalo, kam vůbec můžeme tady v těch lokacích jít. Je to teda evidentně fakt jako nějaký město budoucnosti. Vypadá to fakt nádherně, jak je to pojď kompletně ve vzduchu. A dobře, tak asi půjdeme na první level? Což na to, no, dobře. Tak dám klikni, ten se vám vlastně odemkne. Pool house. A tady ten barák jako bude plný vody, nebo... Ježiš, to je hezký. To bude zajímavý ještě. No nic, pokud se vám lidi bude videjko líbit jako vždycky, bude moc rád, když hodíte like, nebo se mrkněte na hashtag na náš pět, co máte v popisku videjka, anebo samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow a... To není až tak veliký. No právě, ale já se hlavně říkám, teda ty vody je tady docela dost, nesmí je spadnout hlavně do vody a tady něco bude, jako jestli máme trefit správný to asi, zelený tlačítko. Tak jo, jdem na to. Maki, já jdu tam. Dobře, jo. Tam si běž ty. Dobře, vezmu ty nejjednodušší věci tam nahoře. Já to nechci. Hlavně to nerozbíjí, jo, to je jako celkem důležité. No zrovna teďko tu věc, co nesu, tak ta je v pohodě, ale ta druhá věc, co tam je, tak ta je na rozbití, takže tam si musím dávat pozor, no. Dobrý, já mám jednu místnost teda vyklizenou. Taky. A jdu, aha, to nemůžu jít. Jak tam můžeš jít, jak se tam chodí? Já už tam byl teďko za tebou schválně. Já nevím, prostě projdi. A co je tady to, počkej, já to fláknu. Robot. A co dělá? Já nevím. Jestli nám začne dávat ty věci zpátky dovnitř. Spíš by byla strana, kdyby nám začal pomáhat. To by bylo docela podle mě jako dobrý. Hele, schválně uvidíme. Sorry. Dobře. V pohodě. Schválně, co se stane? Pomůžeš nám? Robote? Ne. No tam prostě jen chodí do kolečka dement. Jestli náhodou toho robota taky nemáme, ne, nemáme odstěhovat, že bych ho čapnul a prostě tak nech zdává. Taky kam jdeš, prosím? Aha, já čumím zase na tebe. Proč čumíš na mě já furt? Já nevím, proč čumím na tebe. Jinak, neže ne, tamhle ta věc nám furt ukazuje, že jako bysme jí měli dát do auta, což tahle ta je věc už v autě, tak nechápu. Jak ho myslíš? Tady. Ne, to je, znamená, že tam je to automat. Jo, dobrý, já už jsem se bála trošku. V pohodě. Ale grill já tam odnesu sám, když to teda pro dva. Jo, ty máš sedačku, ale no. Dobrý, v pohodě, to zatím aspoň trošku popotáhnem. Dobře. A pak uvidíme, kam to půjde. Tak, já jsem to dal hezky do rohu, už běžím. Teď by se ten robot hodil. Ne, že ne? Jako jo. Tak, pojď. Tak. Ale takhle. Rohem. Ježišma, ty jsi tam teda... Počkej. To vezmu tudy. No. Jak to máme vzít, ty vago? Pojď. No, teď to jde. No, no. A tak musíš jít ke mně. No, já jdu k tobě. No. Mně přijde, kdyby si... No tam to neprorvem, prostě máme to blbě otočený. To je debilita. No pojď zpátky, musíme to otočit úplně kompletně jinak, to tam dát. Takhle, přesně, to tam musíme dát. Tak a já jdu první. Tak. Ježiš. No. No tak běž tam ale dovnitř. A mě to... A jak to teďka jako chceš tam dát? Já nevím, já přemýšlím taky nad tím. Tohle je ještě větší hovadina než předtím. Tak já nevím, co teď s tím. To já taky ne. Pojď zpátky znova, ještě jednou. Dobře. No, jdu k tobě, neboj se. Tak. Já, proč to pustil? No, dobrý, nějak jsme to tam procpali, vůbec totálně, je. Nikam nepůjdeš. Dobře, tak jo. Tak a dobrý, vzali jsme ho sebou trošku, jdeme dál ven do to. Nezdržujem, viď, chápu. Tak. Máme 3 minuty za sebou, ještě furt stále máme možnost mít 2 hvězdičky, nebo kolik to tam teda je. Můžeš teda přehazovat ty věci, zkus to schválně. Já se bojím, že to tam nehodím. Jo? Hodíš, jsi si tam něco, ježišmarja. Promiň. Já jsem to tam nehodil. Musíš jít úplně blízko. No jasně, tak to mi tam někdo překážel. Hele! Žádný hele. Dobré, házím taky balónek. Když má Maki, no tam všechno rozbíjí. Prosím tě, jo, to je, že to je vysoký.
tak s tím bohužel budu potřebovat pomoc. A počkej, já teda schválním, zkusím fláknout tohle, jo? To je na rozbití. Co to jako já je? Já nevím, co to je. A mám s tím jako... Ha! Co jsem udělal? Se nic neudělalo! Maky, máš to zase rozbila. Jak zase, když to bylo poprvý? A zatím si tam táhni a tohle tam musím zatím přendat. Jo, tahám. Jestli náhodou není možné, abych třeba toho... Ale ten robot se vypnul, mně přijde. Nebo... Ne, jenom je zaseklej. Dobrý, tak škoda, no. Ha? Co pak, co udělal? On to sebral. Takže on nám pomáhá už? Jo? Dává tam věci. Možná to tím, jak jsem to tam já nahoře udělal. Asi. Tak paráda. Tak dobrý, tak tohle to tam odnesem. To neudělali hned na začátku. No to to měl tušit, že jo. Hele, poslední věc. Nebo ne? Ne. Ještě tady, je to schovaný. Hele, balonek schovaný. Máme to. Ne, ještě jedna věc. A co jako chybí? Tam má něco vzadu. Jo, už to vidím, já jsem to vůbec neviděl. To se tady teda, joha, pozor. Jo, ono se totiž tohle rozbilo, ono to bylo na té vysoké věci a ono, jak jsme to tam dávali, tak se to rozbilo. Aha, to ani nevím. Ale dobrý, já myslím, že za těch 5 minut, tak je to celkem jako v pohodě čas. A tohle by se dalo zvládnout i za míň, akorát... Jo. Jsme nekoukali na tutoriál. Právě no, ale na jednu stranu se nám odemknou ještě bonusový mise na ty další hvězdičky, takže stejně to budeme muset dělat ještě jednou. Jo, ježma, těch tam je ale zase. Tam se toho dalo jako získat hodně. I bedna tam byla na charakter, dokonce tu jsem se ani nevšim. Tak to já taky ne. Teď se nám odemknou další level. Furt mi se to přijde divný, jak se to jmenuje, že fart level, jo, to je taky trošku zvláštní. Je. Co to rozbíjíš? Já jen tak. No a tak jdem si teda mrknout schválně na ten další level. Sushi Garden, dobře. Tam budem skákat, bacha na to. No, vypadá to, že jo. Já už ale nevím, čím se skáče, možná Bčko? Já nevím. Nebo Ačko možná, ježmarja. Ne, neskáčem, že budem, no možná i jako budem skákat, no těžko říct. Tak, jdem na to, schválně, co teda má... Počkej, co? Jo, ne, my nastěhováváme zase. Jo, Maky, my nastěhováváme. To bude větší problém, jak se zdá. Tak jdem. Prosím tě, toto mám dát sem. Dobře. Ježišmarja. Dobře, teď. Jo, dát. Jsem ti tu židli chtěl sebrat. Mě spíš vždycky vadí, že to musí být na tom správném místě. To je pravda, no. To je vždycky jaký největší problém. Takže hočky, to dáme sem. No, hele, s tímhletím ti budu muset všem pomáhat, jo. A tohle je lehký, tohle je lehký, říkám. Okej. Okay. Žmera, hluchej seš, vám tohle patří. Vidí, jak já to mám vědět. Ježíš, ono to je v celku, jako. Já jdu teďko třeba po vodě, tady. A jak se mám dostat na... Jo, tamhle to patří. Šmaria. Teď já mám nějaký záchod, nebo co to je? Kam to mám dát? Tady nahoře, záchod. Dobrý, zapojil jsem záchod. No, máme tady potom samozřejmě nějaký věci, které budou potřeba teda na dva lidi. Docela dost těch věcí tady teda je, ale myslím si, že nějak to dáme dohromady. Počkej, smáčkej to. Já nevím, co to dělá. Aha, to asi musím takhle přepínat ještě, no to jste se zbláznili, ne? Pomalu, ale jistě, teda furt neustále tam dáváme víc a víc věcí, jdu ti pomoct. Ale tady jsou samý strašně těžké věci, jakože extrémně těžké věci. Je, dobře, jdu ti pomoct. Ne, dobře, tak počkáme si tady na tu další lokaci, to bude jednodušší. A jdeme! Běžíme, stoleček, Maky. Promiň. Stoleček dáme sem. No, dobře, je tam, jo, danej, budem si říkat, že tam je. Já jsem ho tam takhle radši ještě teda jako nahňahňal, jo, aby se neřeklo, aby třeba když tak nikdo neměl keci potom z té firmy. Maky. Já spadnu. Dobře, pojď. Dobrý, já jsem si odtěčit. A tohle patří nahoru tamhle, jak to tam máme strčit. Tej, běž otvorem, tak, a sem. Jo, ono to vypadá, jako kdyby to bylo nahoře, mně to přijde, jak kdyby tam byl schod. Aha, takže, máme tady nějaký stoleček a pak jsou tady teda židličky pro jedno. Tohle je taky lehký. Dobře, tohleto je bohužel těžký, tohleto je těžký, co tohle? Nemůžu to vzít sám? Jo, toho to můžu vzít sám, tak okay, to vezmu. Okej, to tady ven. Já se tady teda trošičku jako takhle vytočím, to je nějaká tahle ta váza, velmi divná, ale to by bylo možná nejlepší, kdybych to vzal jako poslední, protože do toho budeme ještě narážet, ale to už je jedno, je to aspoň na té druhé straně, že jo? Tohle to taky nevezmu sám, tuhle tu vázu, no ne, nevezmu sám. Tady jdem spolu, dobře, pojď. Jdeme s vázou. Myslíš si, že to stihnem? Jo. Honem? Oh, dobrý. To bylo fakt jen tak. Jo. A to je hezký. Tak, les tam? No, ráda bych.
Víš, že je strašně dementní, jak to musíte mít na těch místech stejných. Právě, já teď nějakou židli jsem sebral. Tam byla voda. Nedává smysl. Ale židle tam jsem, tam tu dál, dobrý, tak tu zpátky. K tomuhle tomu ne, jo. Ten v pohodě, to bychom klidně zvládli. A jako jo, ale já jsem to nechtěla to. Maky se bála. Jak to, že tam nemůžem? Co to za kravinu? Nevím, ale pane! Hlavně, že tam to bylo těžší. Dobrý, tak jdeme na jistotku. Pomoc! Pusto, pusto! Pomoc! Jdem znovu. Tak to bylo hustý. To jsem ani nevěděl, že umíme. Tak, to jde tady do rohu, to dáme takhle sem. Super, to nevím ani, co je za věc. Nemám páru, ale myslím si, že... Já chtěl taky skočit do té vody. Bože. Bože. Že tohle rozhodně neuděláme na první vězdu a ne, ale ani na tu druhou. To ne, no. No, teď jsme to... Nebo na tu druhou určitě to uděláme. To máš jim za to, že jsi to dokončila, že jo? Ne. Maky, pusto tam. Jdu se tam rychle odnes, rychle. Pojď. Ne, ono se to buklo do toho. Kudě, rychle. Máme to. Maky! Bože můj! Ale nespadlo to. Počkej, vem to, tu židli pust, ježiš má tak tohle. Musíš to odsunout, já se tam nedostanu, jinak zase spadnu. Víte, nějaký tlustý. Jdeš na druhou stranu, Maky. Nejdu. Tak, teď jdeš správně, na druhou stranu. Proč dávají tak tlustý věci do tak malých místností, kde já, jsou prostě dveře šedesátky, ne? Jo no. Tak, co nám zbývají? Poslední tři věci, tak jo, vezmeme teda tenhle, nevím, co to je, gauč. Jo, nějaký moderní gaučík a potom, je, Maky. Dobrý, jo, tak oba dva jsme chcípli, tak znova, tak dobrý. Maky, my jsme to dali. Nečekal jsem, že to dáme, jo. Tak, pojď tady, tak. Tak. Maky, neber ten květ. Promiň, ale on tam překážel. Ještě já jsem teďko čuměl zas na tebe. Jsem myslel, že ovládám tebe, bože můj. Poslední dvě věci, lidi, to dáme, to už tu. Myslíš si, jako, že jinak ostatní máš na správném místě, tamhle třeba židle nemáme na správném místě. Určitě ano. Počkej, kde je ta židle? Počkej, to tam tady. Jo, ona tady zůstala totiž. Tady, no, ano, správně, to je poslední věc, jo. Tak máme to, Maky to dodělala. Ne, jedna jo, dobrý, bylo to poslední, sorry. Vidíš to. Teda řeknu ti, teda tady stěhovat je docela těžký. To je extrémně, já nechápu, kdo to vymyslel. Přijde mi to, ale my máme dvě. My jenom kvůli tomu, že jsme prejeli tou fontánou, to bylo za blbost. To byla celkem náhoda. A další je hvězdička za to, že jsme neměli rozbít okna. To bude ještě těžký dělat. Nevím si představit, že jsme brali všechny ty věci těma dveřmama, který no. To prostě byly malý. Vůbec. Já myslím, že pro dnešek to zase jako vždycky stačí. Hele, vždycky nám stačí ty dva levely a pak už jsme totálně na nervy. Koukám, že tamhle v dálce potom bude nějaká bedínka. Ale chybí nám dvě hvězdičky, aby se měli trojku. To je pravda. No, já myslím, že... Hele, bonus. Bonusová bedna. Beru bonusovou bednu. Aspoň jednu za ten díl, že jo, máme, jo. Schválně, co to bude. Doufám, že to bude nějaká nová postava. Gilly. Už nějaká ryba. Ježišmarja, to je taková ta s tím setýlkem. Jo. Myslím si, že dneska to fakt stačí. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a my se uvidíme ještě někdy příště. Zatím, čau. Čus.